Ahoj malíšky, vítejte u nového videa. Tohle video je momentální nápad, protože před chvilinkou tady zvonila paní pošťačka a přinesla mi balíček s tímhle krásným trpaslíčkem a vy už určitě tušíte, co je vevnitř. A já jsem se rozhodla, že tentokrát zkusím natočit takovej unboxing. Takže máme jeden pokus, pokud se to nepovede, tak asi hold video do světa nepůjde. Tady. Já jsem strašně nedočkavá a neumím trhat balíky, pomoc. Tak. Mě úplně uchvátilo prostě to zabalení a taková drobnost, jako je tady ten skříteček. Moje nadšení z očekávání ještě prohlubuje, tak já nevím, jak se sem vejdu. Otvírám a co na mě čeká? Co na mě čeká? Růžová bublinková folie. A já jsem tak strašně moc nedočkavá. Tady máme nějaký dáreček. I víte, že jsou tam omalovánky od Klárky Markové. A já Klárce moc a moc musím poděkovat, že mi tyhle omalovánky poslala. Jako fantastický dárek. A já ani nekoukám, jestli něco vidíte. Já jsem tak rozrušená, tak natěšená. Vlastně od té doby, co vím, že Klárka tyhle ty omalovánky bude vydávat, tak jsem se nemohla dočkat, kdy ten den přijde a ten den je tady. A já je držím v ruce. A je to prostě úžasný pocit, který si musíte zažít sami. Vidíte, tady je houbička už na tom pytlíčku, prostě to je roztomilý celý. Ještě než se dostanu k omalovánce, tak už jsem nadšená obalovým materiálem. Páni, já vám určitě dám dolů odkaz, kde Klárka má listování omalovánkou, svoje vlastní. Tím vás teď nebudu zdržovat, já jsem vás prostě jen chtěla vzít sebou. A tady jsme dostali záložku. Holky, kdo jste na skřítky a podobný roztomilosti, tak tahle omalovánka prostě bude muset být vaše. Ten papír je úžasný, podobný jako omalovánky od Hany a já jsem rozrušená, já jsem nadšená. Já si teďka jdu někde zalíst a budu si listovat a kochat se a vonět ke knížce a prostě budu Tak jo, já doufám, je, tady ještě jsme dostali jelly roll. Klárko, moc a moc děkuju a vám všem holky, dám určitě dolů odkaz, kde omalovánky koupíte. Mrkněte se na Klárčino listování a doufám, že mě prominete tohle trochu střeštěný video, ale byli jste u toho a vidíte, že jsem dokonale praštěná a dokonale nadšená. A já prostě jsem teďka v euforii, takže se s váma loučím. Mějte se krásně a příště zase. Ahoj!